Ekologická výchova a zeměfest, to je naše dnešní téma. Vítejte při poslechu Signál Rádia a zdraví vás, Luboš Dvořák. Na tato dvě témata, ale oni vlastně úplně spolu souvisí, si budeme povídat s pedagoškou Jaroslavou Mitzbergerovou. Dobrý den. Dobrý den. E, začneme asi tím Den země. Je to svátek, který už se slaví dlouho, pojďme si jenom stručně připomenout, od kdy a z jakého důvodu to právě vychází na ty dubnové dny. No, tak je to z důvodu, že před x lety byla konference, která vyšla právě na 22. dubna. Konala se v Jižní Americe a od té doby slavíme, ale to s nám to vychází přesně na sobotu a můžeme si to všude po celé republice užít, nejen v Mladý Boleslavi. Je to tady záležitost celé republiky, všech měst, všech států, ano, které se k tomu je, připojí? Ano, je, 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 to, je to den země. Jak, jak je na tom Česká republika? Je tu spousta vyznavačů tohoto svátku? Nebo... Já myslím, že čím dál tím víc, pokud uh -huh. se kdokoliv dnes klikne na internet zadá den země, tak mu vyběhne tolik akcí, a ať to je Boleslav, Olomouc, Brno, nebo i malé obce, které se toho rádi zúčastní. Včetně škol, který třeba tento svátek slaví už v týdnu předem, pořádají k tomu různý dny, sbírají odpady, třídě. Ano, to vlastně teď bylo, uklidíme zemi. Přesně tak, to vycházelo se to tak k tomu dobře. vychází, nedávno se uklízela Rada už v Mladé Boleslavě. Ano. Vy jste pracovníkem Domu dětí mládeže, konkrétně které části? A ekocentra Zahrada v Jaslovské Jasl Jasl ulici. Tam jste v tom novém, no, on už to nějaký rok zase bude, že? No, už jsou to tři roky v tom novém, <laughs> přesně ano, tak, ale, ale, nezoufejte, stále budeme v novém a v novějším, protože od příštího roku chystáme novinku a to je vodní Svět. Já se přiznám, že jsem tam byl asi tak před měsícem, s vnučkou jsme to tam probendili a tam se stále, stále pracuje. K tomu se dostaneme. Pojďme k tomu programu Den země. S jakým tématem letos budete? Budete na Štěpánce? Budeme opět na Štěpánce a letos máme pod titulu Zvířata ve městě, protože nejenom ličtí obyvatele tady žijí, ale už je to plno zvířecích druhů vysradouč sisel, králík, ale i takový, co za stolik nevnímáme, ale jsou tady vždy a to jsou třeba holuby, kafky, hmyz, drobní hlodavci a tak dále a tak dále. A nesmíme zaponout na klanici nutrie. Přesně tak. Nebo na štěpánce veverky. <laughs> Nebo ve ver... Tak ty tam mají i svůj část parku. Přesně tak. Vyhrazenou. Je tak prostě. pojmenovaná a vyhrazená. Uh, právě zvířata, zvířata ve městě, jak se na to um, děti, zejména děti, dívají, že na jednou tady máme druhy, které vlastně volně žijí, ať už to jsou ti zdivočelí králíci nebo sislové. Já jsem zažil krásnou příhodu, když k nám přijeli z Jižních Čech na návštěvu, holčička si desetiletá, tak jsem měla téměř plaštivý záchvat z toho, že ty králíci někomu utekli. No, je... Ale my s, my s nimi tady naprosto volně žijeme. Uh, já myslím, že mladá Boleslavství je neuvěřitelně specifická na tohle, protože málo které město má takovou atrakci, kdy uh, přímo na kruhovém objezdu sídlí několik desítek králíků a lidé uh, nehledě na auta přebíhají a králíky krmí. Ale jsou města, kde jsou třeba i uh, kde je vysoká Viz Praha, že jo, kde mm -hmm. vidíme muflony, daňky a tak dále. Takže uh, děti si na tohle poměrně rychle zvykají. A ztrácí podle mě takovou tu reálnou představu o tom, že ve skutečnosti by to zvíře mělo být někde jinde. Mm -hmm. Mělo by mít volný prostor, ale ty zvířata už jsou natolik zvyklá a dokážou se tak dobře adaptovat, Ona že jim to město nevadí. Vlastně. No, no. Ano. Jsou synantropní, takže to město je i v podstatě pomáhá šířit dál. Takže ty děti tak jako podle mě trošku ztrácí tu hraný, hra, hranici mezi tím, co má být v přírodě a co má být ve městě, ale uh, myslím si, že to bude čím dál tím víc. Člověk se rozrůstá, urbanizace postupuje, tak uh, ty zvířata se budou čím dál tím víc přizpůsobovat uhum. k životu. V tom Asi městě. největší komunita králíků žije za mateřskou školou Sluníčko. Kde vlastně ten mini golf to je neuvěřitelné množství, které se tam pohybuje. Mohou být nějakým způsobem škodliví? Králíci jsou velmi škodliví, protože králík... Žije v noře, takže oni v podstatě norujou pod tím, pod tím povrchem. Takže rozebírají. člověk někde půjde a nedopatřením šlápne na noru a propadne se. Můžou takhle i baráky statiku, něco prostě. Králik je škodlivé v tomhle směru. Byť je to krásný zvířátko a pro děti určitě atraktivní. A teď to otočím, jak tady vlastně vychováváte ty děti? Říkáte jim nekrmte je? Jste zastánci toho, aby se ti králíci odchytili a šli dál za město? Jak s tím nakládat? Já si myslím, že tady to je opět dvouseční a já teda zase jsem zastánce nekrmit už jenom z důvodu bezpečí svého a těch dětí, protože běhají přes tu silnici. Ten to zvíře si zvykne, nevíme, jak je nemocný nebo není nemocný. Ale zase uh, nemyslím si, že dokážeme to, že bychom někam přesunuli. Ten, tento zvíře se fakt adaptovalo vyloženě na ten městský provoz už. Já každé ráno zdravím králika před gymnáziem, uh, takže já už jsem si taky zvykla. Já, se, já mě fascinuje to, že třeba králici, kteří žijí mezi mezi prostorem českobratrského nebo sboru českých bratří a havelským kostelem, tak oni umí chodit po přechodu. Já jsem několikrát tam viděl, že oni proudí jenom přes ten přechod. Je to nejkračší cesta tedy. Tak to že vlast... I tak, že by měli dopravní výchovu mezi sebou. Já myslím, že to vokoukali <laughs> vyloženě od lidí. <laughs> tak to jsou volně žijící zvířata ve městě. Takže na toto téma bude fest už tuto sobotu na Štěpánce v Mladé Boleslavi. S Jaroslavou Micmergovou si povídáme na téma Zeměfest, oslava Dne Země. Jaký bude program na Štěpánce? Kde, tedy v které části tohle soparku Štěpánka Mladé Boleslavy budete s Domem dětí a mládeže a jak ten program bude vypadat? Tak opět se uchýlíme k hudebnímu pavilonku, takže do té středové části, přesně tak, a na přilehlých loukách okolo a v těch lesnatejších částí. A na co se můžete těšit, tak na zvířata, na živá, dokonce uvidíme. Netopíry přijede k nám Česon, a aby nás s touto problematikou trošku seznámil. Můžete se těšit na živé dravce a sovy. A co se týká těch největších atrakcí, tak bych třeba ráda vypíchla vysoké a nízké lanové překážky, aby jsme se trošku přiblížili těm veverkám v těch korunách. Tak si to návštěvníci budou trošku moc vyzkoušet. Budeme promítat filmy v mobilním planetáriu. Určitě můžete navštívit několik různých tvořivých dílniček, rodinné stezky pro malé děti všechno možný. To jsem se právě chtěl zeptat na tu interaktivitu, co budou moci děti vyrábět. Mně se třeba líbilo v minulosti, když jste vyráběli ty hmyzí hotely. Mm -hmm. Tak co teď, na čem se bude pracovat? A jestli tak. se bude pracovat s tím tématem volně žijících bude zvířat Bude se pracovat ve s tímhle městě? s tím tématem. A můžeme si vyrobit třeba právě nějakého netopírka, ježka, vášky. vyloženě se budeme zaměřovat na, takhle, na ty tvoří dílničky těch zvířátek. A o těch zvířatech se pak víc dozvědí na těch stezkách, které jsou jak zábavný, tak naučný na informačních panelech, nebo přímo od těch odborníků, který, který tam budeme mít, ať už je to kolegyně z Česonu, která poví, nebo to bude můj kolega Tomáš Šimonek, který bude vyprávět o těch dravcích. Nezapomínáme teda i na zvířata, která nejsou volně žijící, ale žijí s námi normálně běžně, a to jsou pejsci a náštěvníci budou moc se podívat na ukázky z kanisterapie. Mm -hmm. Mě třeba na těch pejstích sídlišti fascinuje to, že jim ty králíci jsou úplně jedno. Oni snad nemají ani reflexu. <laughs> to, to je tak zvláštní, že prostě ten pes se venčí, ten zdivočelý králík na něj kouká a nic jiný pes by se mohl, nebo asi ten venkovní. Je to tím, že ty psi žijí ve městě, že mají taky už jiné, jiné poměry. Já si myslím, k, že pokud si pořídíte psa, který králika ještě neviděl, tak vystartuje, ale psi, kteří tady už žijí dlouhodobě a dlouhodobě žijí i s těma králiky, tak si myslím, že přišli, že králika většinou nedohoní. <laughs> tak, tak, takže už je rezignovali a že už je to pro ně tak známé, že je to ani jakoby nenapadne. Už je to nenapadne. No. To je to tež i se sisly. Je, je, to to, to Oni samé. jsou rychlejší, takže, takže ti sislíci, kteří žijí na Radouči, jsou také domestikovaní, ale mám pocit, že ztratili tu ostražitost. V loni byli opatrnější, chodili až de facto k lidem, oni vám lezli až na ruce. A teď najednou... Jsou jak sorikaty, stojí na stráži a čekají. No, teď je jaro. Co se stalo? O, o, oni, ne, já si myslím, že jako za dva, za tři měsíce to bude úplně stejné, ano. ale oni vylezli po té zimě a rozkoukávají se. A takže je tam mezi nimi i mnoho mladých, takže oni, oni tu ostražitost za chviličku zase ztratí. Já jsem na ně koukala uh, minulý týden na letišti a taky tak jako poutíkávali a přitom kolikrát taky člověk přišel skoro až k němu a oni tu ostražitost zase, zase ztratí, bych řekla. Eh, vy jako pedagožka máte na starost ekologickou výchovu. Chodíte s dětmi, které jsou u vás v kroužku právě eh, do těchto částí města, abyste si ukázali vlastně volně žijící zvířata? Také chodíme. Mm -hmm. Je to teda pro nás je blíž třeba Štěpánka než Radouč, nebo potom eh, na výstavišti, kde se taky sem tam ten králik objeví. Snažíme se. Eh, Navštěvujeme spíš třeba potom stanice pro handicapované zvířata, kde jsme byli minulý týden s dětma. To kde je u Poděbrat přesně tak v druhé, Huslíku. A na druhé straně je to někde ukladna No, Tam no, další. Da. My Jsou vlastně čtyři ty stanice. Je ono jich je v rámci ně, Českého několik kraje. přesně tak. A my navštěvujeme, ko my kooperujeme v podstatě s Huslíkem u Poděbrat, kde jsme se na ty volně žijící zvířata šli po podívat úplně, úplně zblízka. Uhum. Uhum. Jaká zvířata jsou v té minizo, kterou vlastně vy máte jako součást toho projektu té zahrady. Co se týká volně žijících zvířat, tak jsou to handicapovaná zvířata, která u nás najdeme a jsou to převážně dravci a sovy. Ostatní zvířata už nejsou volně žijící, ostatní zvířata už jsou, už jsou to vyloženě domácí, jako jsou kozy, koně, ovečky, krocan a potom jsou to terarijní zvířata, želvy, Hadi uh, a krokodýly. Krokodýly taky, hlavně. Taky budou? <laughs> Já jsem tam byla, hledali jsme Kajma, nenašli jsme a... ho. Uh, Oni jsou teď uložený. Ne, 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 jsou v zadním skleníku. On byl poměrně dlouho uzavřen, Hala. ten zadní skleník, protože jsme rekonstruovali tu budovu, prostřed, uh, se kterou máme právě další plány. A teď už konečně zase zadní skleník otevřen a kajmani tam stojí a koukají. Málo kdy se hnou. <laughs> O dní země si dnes povídáme také na téma ekologická výchova s Jaroslovou Mintzmergrovou. Ten den země, jak to plánujete časově na ještě štěpánce, od kolika do kolika? Tak zhruba? pro veřejnost začínáme ve dvě hodiny, to odstartujeme a v kolem šesté hodiny budeme končit. A jak se nám bude chtít domů. No, A jaké bude nám se, nám se bude chtít určitě domů, my tam budeme od rána chystat, stavět, připravovat, aby si to lidé mohli pořádně všechno užít. A já věřím, že počasí bude dobré, že držím nám palce. Jako pedagožky se vás zeptám, jaký je zájem dětí o vlastně volnou přírodu, o zvířata? Je to Žijeme v době, kdy vlastně ty děti žijí ve virtuálním světě, žijí na sociálních sítích a tak dále. Je ten zájem klesající, stoupající, nebo je to stejné? Mně jako, přijde poměrně dobrý tím že, tím, že máme poměrně dost kroužků, co se týká chovatelských kroužků a zájem o zvířata, tam je zájem vždycky velký. ty děti ta zvířátka, Takže ta živá zvířata stále táhnou? Stále táhnou, velmi, velmi je to láká. A myslím si, že, že i jiný organizace, například koňské farmy, ten zájem vidí, že, že ty děti hmm. chodí. A ostatní přírodovědní kroužky, které vedeme, jsou také plné. Například i včelařský kroužek, který otevíráme již druhým rokem, tak má plno. Což, což překvapuje, je, což překvapuje je a je úžasné, teda, že malé děti mají zájem o včelaření. Přestože včelaři jako organizace si stěžují, že stárnou a de facto ten zájem o to upadá. Eh, on byl otevřen vlastně i učební obor, tuším, že v Horkách nad Jizerou, takže je asi, to možný, tam je, to asi tam je to, to vím zase já. Tak to je to je úžasné. Tak tam, je, tam je o ně postaráno. Eh, máte třeba nějakým způsobem, třeba kooperujete s, s myslivci nebo s dalšími složkami, které se zabývají s divokou zvěří? Momentálně ne. Já teda osobně někdy se snažím, protože rodinný příslušníci ano. k, této, k tomuto odvětví patří, a, ale momentálně, momentálně ne. Snažili jsme se v minulosti a to na pracovišti v Benátkách nad Dizeru, které bohužel už neexistuje, tak tam spolupráce s mysliveckým združením fungovala velmi dobře a měli jsme vyloženě myslivecko přírodovědný kroužek a to bylo úžasné, protože tam ti myslivci se snažili a, a, ukazovali dětem, jak to v tom lese chodí a nejenom myslivci, ale i lesáci. Že jsme chodili do lesa, jak ten les roste, jak to má být, jak se o něj máme starat. Uh -huh. Takže to je možná tady, asi bych chtěl nějak doplnit. Já, proč jsem si na to vzpomněl, že jsem byl nedávno na Milešovce a tam vlastně v té, v té části obětné, tam je výstava právě pro děti těle těch všech zvířat Českého středohoří a tak dále. Tak dále. Jak jste na tom s literaturou a vzděláváním? Máte dostatek toho všeho, nebo to všechno obsáhne internet už dneska? Já si Jak s dětmi myslím, pracujete. Já si myslím, že literatury máme poměrně dost. Snažíme se literaturu samozřejmě i doplňovat, protože vychází neustále mnoho a mnoho nových publikací. Takže. takže tam bych se nebála a samozřejmě internet není teda vždycky neomylný, že kolikrát najdu, kouknu kamarád Google výhodně, ano, ano. ale pak kamarád Google má několik odlišných informací a pak sahám teda po odborné literatuře. A i děti se teda snažíme s literaturou učit, ať už jsou to třeba z určovací klíče, podle kterých potom určují zvířata a tak dále. Aha. Když přejdeme teď k té ekologické výchově, jaké jsou teď směry a tendence? Myslím, třídění odpadu, energetika a tak dále. Diskutujete o tom s dětmi? My jako ekocentrum nabízíme širokou škálu programů. A už takový dva, tři roky se školy zaměřují na programy typu právě včely, chleba pečeme. To jsou takový spíš multikulturní. Uhum. Ty odpady a energie už se tolik neučí. Ten největší boom, který byl před pěti, šesti lety, pomalu opadá. třídit. Přesně tak, naučili jsme se třídit a, a z, učitelé se zajímají, nebo i ty děti, jako baží po nových informacích, po jiných informacích, u nás vedou zvířátka tím, že ano. máme tu zo a s tím hodně pracujeme, tak tímhle s tím směrem my se jako zabýváme mm -hmm. hodně. No. A třeba máte i nějaký kroužek nebo nějaké dobrovolníky, kteří by třeba děti učili uh, přežít ve volné přírodě? Tak jako to bylo? Lesní slyšti. Si... Kdysi u skautů a podobně. A máme takovej malý, drobný kroužek lesní sviští, kde se tak jako o, té, o tom přežití, o tom táborničení učí, ale myslím si, že v tom stále vedou prim skauti. Takže tam. Je toto zajištěno. E, jaké máte počasí na sobotu objednaný? Já. Jo? Vyloženě krásně, 20 stupňů ve stínu. A polojasno. Polo a polojasno, přesně tak. Ale vemte si radši s sebou pláštěnky a gumovky. Ale Ale především dobrou náladu. No, tak. Takže Den Země a Země fest mladé Boleslavy e, již tuto sobotu od 14 hodin. Říkám to správně. Ano, přesně takže tak. sraz je uh, u hudebního pavilonu uh, na. Štěpánce nebo v lesoparku Štěpánka. Tak já vám děkuji za návštěvu, přeji vám, aby to počasí dobře dopadlo a aby zase si děti a rodiče především z toho odnesli spoustu nových informací. Mějte děkuji. se hezky a naslyšenou. Těším se. Naším dnešním hostem je Jaroslava Linsbergerová z Ekocentra Domů dětí a mládeže Mladé Boleslavy. Od mikrofonu hezký den a příjemný poslech vám přeje. Lubož Dvořák, naslyšenou.